To je nádherný. Budování čehokoliv na zelený louce, to je nádherný. To je jako přijít o panenství, to je něco úplně novýho, takovýho. Tak si představte, jak to začalo. Tak nejdřív byl ten nápad, tak potom jsme začali jezdit, to bylo ještě za minulého režimu, po všech českých hematologických odděleních, nebo po těch významných, a říkali jsme našim kamarádům, tak jak to tady vlastně je, pomůžete nám, ukážete nám něco. Všichni byli velmi vstřícní, byla to taková příjemná záležitost, blíže jsme se seznámili. No a potom, když jsme tu kliniku založili, tak už jsem říkal, my jsme vyjeli do světa, do Ameriky, do celé západní Evropy. Samozřejmě se musí hodně číst, musí se toho hodně nastudovat, to je bez diskuze. Musíte sehnat doktory, kteří to chtějí dělat. Já jsem scháněl po celém Jihomoravském kraji, když jsem byl z mediky na stáži, jednoho ze svých výborných doktorů jsem třeba objevil ve Vyškově, kterému jsem úplně změnil život. Přešel za mě, jeho ženě jsem našel místo v Brně, přestěhovali se. Takhle to je a začíná se s malým počtem lidí, 8-10 lidí, a končí to tím, že máte na klinice 50 vysokoškoláků, 60 vysokoškoláků, a můj nástupce v současné době má jenom laboratoř, kde je 40 vysokoškoláků. Prostě stále se to rozvíjí a já vím o jedné své dobré vlastnosti. Já mám rád, když jsou kolem mě chytrý lidi, pokud možná ještě chytřejší než já. To je hrozně výhodný, protože ty lidé vám pomáhají a vlastně na vás pracují a posunují vás dopředu. A to vždycky jsem takovým nějakým způsobem dokázal tohle, takže jsme kliniky za 20 let zešlo 8 univerzitních profesorů, kteří dneska vedou různá pracoviště, a samozřejmě jeden z mých žáků vede tu kliniku dál. Takže bylo to převážně radostný. Převážně radostný, zvláště když se na to vzpomíná. No, mě to zpočátku připadalo hrozně jednoduchý, asi tak 6-7 let. A my jsme hodně tenkrát spolupracovali také s profesorem Klášterským, to byl šéf institutu Jules Bordet v Bruselu, původem Čech, ale který ho už rodiče odvezli před druhou světovou válkou jako malinký dítě, čili vlastně on sice měl velkou afinitu v Česku, ale Čech nebyl. Ale stýkali jsme se a pomáhal nám, a ten mě jednou říkal, víte, dávejte si hodně pozor, ta vaše klinika už začíná být docela dobrá, teď nastanou velký problémy. Vyrůstají vám tam osobnosti a ty osobnosti se budou vzájemně jakýmsi způsobem o sebe otírat. No a já jsem mu moc nevěřil a za 2 roky se to stalo. No a já jsem ty věci snažil nějakým způsobem tlumit tím, že jsem těm lidem rozdával úseky práce, o které se starali. Vytvořili jsme pracovní skupina pro leukémie, lymfomy, myelomy, intenzivní péči, já vím, transplantace kostní dřeně. A každá ta skupina měla svého šéfa, a tak tímto způsobem každý dostal svůj přirozený pocit důležitosti a svoji práci, a podařilo se mě to překonat. Samozřejmě ty důsledky potom byly i po mém odchodu, protože po mém odchodu samozřejmě víc lidí chtělo být přednostou kliniky, to je úplně normální a přirozený, a přednostou kliniky může být jenom jeden, tak i tam docházelo potom k určitým třenicím a dokonce nějaký lidi odešli na jiná místa, ale to je přirozený vývoj, tak to je. Čili ano, bylo to tam, ale tím, že se vytvořily ty, řekl bych, ty jasně definované posty pro jednotlivé lidi, tak to bylo možné zvládnout. Já mám jednu takovou klasickou myšlenku, která nevím, jestli je úplně pravda, ale já si myslím, že to tak je. Já myslím, že manažerem se nikdo nemůže naučit být. Já si myslím, že manažerem se člověk narodí a pak si může přečíst nebo naučit nějaké další finty a podobně. Ale kdo v sobě nemá manažerské nadání, tak jako těžko ho nějaká škola naučí. A životní zkušenosti samozřejmě pomáhají, ale úplně primární jsou osobnostní vlastnosti toho člověka, si myslím. Bylo to opuštění milenky a manželky. Byl to prostě strašný rozvod pro mě vnitřně. Já jsem se tvářil, že nic. Já jsem o tom hodně uvažoval. A já jsem prostě pak si řekl, když odejdeš, tak už musíš prostě úplně přestat na tu kliniku myslet a vůbec se do ničeho nemíchat. Protože já jsem v minulosti viděl některé své kamarády a kolegy, jak tam zůstávají v důchodu, jakým si způsobem se do toho míchají. A to, že jsem přešel na Masarykův onkologický ústav, to mě hrozně pomohlo. Takže já jsem skutečně asi za půl roku tu kliniku ze sebe setřepal a myslel jsem na ní jako na nádhernou minulost, a teď, že ji řídí můj žák a řídí si ji zase podle sebe jistě nejlépe, jak umí, a hotovo. Bylo to pro mě moc těžké.